Tady ty. Je tady nějaká policie. Ježiš, to je ten debil. My se tady snažíme rozdávat radost, vy se tady rvete jako psychopati. S malejma dětma, tady jsou malí děti. Promiňte vy ostatní, kteří nevíte, o co jde, já se strašně omlouvám, ale to je docela velká bitka, to se nedalo dál pokračovat, takže... Pardon, promiňte. To je hezký zakončení naší sezóny koncertní. Doufám, že se nikomu nic nestalo. Děťátko dáme pláče. Super. Já jsem to ale měl jak začít. No já myslím, že když někdo pořádá takový velký koncert, že by tady mělo být tak nějaká služba, která se stará o to, aby k takový věci nedošlo. Nedá se nic dělat. Je vám něco? Už tady nejsou ty agresoři, už tady nejsou. Kdybyste se náhodou ještě jednou chtěli začít prát, tak já přeruším koncert a už ho nezačnu znovu ten. No, už ne. Dobře, tak... Tak klid, jo? Už je klid, jo? Už jsou klid. A vy jste kdo? Vrchlobák, super. Jste hodnej? Ne, fotit se teď nebude. Tak jo, tak... Tak promiňte, pardon, vy vůbec nevíte, co se tam děje. Teda, co se tady děje, ale to byl hrozný pohled. Strašná bitka, malí děti tady. Myslíte, že můžeme pokračovat? A budeme pokračovat, dejte lehce novinou třeba. Ne, dejte, nedáme pohádku, už pohádku. Co? Pohádku. No dáme pohádku, trošku změníme teď ty křehký písně. Kdo je malej, byl by rád, kdyby o něm měli psát.